Republika v pohybu je ekonomický plán Pirátů, jak rozpohybovat zamrzlé Česko. O práci expertních týmů se v dnešním dílu baví Jiří Hlavenka, investor a dlouholetý radní Homoravského kraje, Libor Dušek, ekonom, analytik a člen NERVU a Olga Richtrová. Zabývám se trhem práce a rodinou a sociální politikou jako expertka Pirátů. Chcem Česko dostat do první ligy. Jak na to? Co si myslíme o tom, kdy máme ten potenciál ztracený? Ten chybějící nevyužitý potenciál to je moje oblíbené téma, protože já si myslím, že. Vlastně si to málo uvědomujeme, okolik všichni přicházíme a opět prostě jako stát, firmy, lidé, tím, že nevyužíváme ten potenciál na maximum. Neříkám, že ho musíme nutně využívat, ale ta příležitost, ty otevřené dveře a případně jako jemné ponouknutí postrčení směrem k jeho využívání je nutné. Zeptám se vás, kde vy, Olgoty a Alibore, vidíte vlastně té největší pytle toho nevyužitého potenciálu v České republice? Hmm, tak jestli můžu začít. Já vidím jako obrovskou skupinu právě rodiče malých dětí. Nejčastěji ženy, ale nejenom ženy. Jakmile má u nás člověk malé děti, tak se dost automaticky počítá s tím, že bude tři roky mimo mimo svou profesi, mimo kariéru. A není prostě nastavené, ať už služby péče, školky, dětské skupiny, tak, aby pojali um, zhruba 100 000 dětí které by dnes museli chodit na různé menší částečné doby, ne úplně plný den, do těch zařízení, aby jejich nejčastěji tedy mámy mohly naplnit svůj pracovní potenciál, o který stojí. Protože ze všech průzkumů vyplývá, že od nějakého roku a půl až dvou let věku dítěte by opravdu velká část žen se ráda na částečný úvazek zase do práce vracela. Tak tam vidím potenciál zhruba 100 000 lidí, a máme teda i spočítané, kolik by to přineslo státnímu rozpočtu. 100 tisíc lidí, kteří jsou kvalifikovaní, mají do práce chuť a když ty tři roky nebo šest let ztratí kontakt se svojí profesí, tak naopak uh, jsou celý život za tenhle propad vlastně kariérně i platově trestaní. No, 100 tisíc lidí to jsou vlastně 2% pracovní síly, to znamená téměř, to je vlastně hrozně moc. Jak bys odpověděla ještě na tu námitku, Jedna, která s tím slychám často, že vlastně dítě má být s těmi rodiči, to je jako, jako velmi časté, co nejde, ale citový vztah a tak dál. A případně jakousi kompromisní variantu, dobře budu, ale ne celý den, budu částečně, a jak vlastně k tomuto pomoci? To je hrozně důležitá a dobrá otázka, poněvadž když se podíváme na různé druhy, Péče, různou kvalitu péče a taky potřeby různě starých dětí, tak vidíme, u těch maličkých opravdu musí být super kvalitní zajištění personální, to znamená maximálně tři děti na jednoho pečujícího. A to jsou ty děti do toho roku a půl. A v Česku moc není zájem, aby se o tyhle děti někdo institucionálně staral. Ale od toho roku a půl do těch tří. Už to může být těch pět až šest dětí na jednoho pečujícího, když to je pár hodin. Je to prostě o té délce, o počtu dětí ve skupině. Když jich je moc, tak je to taky pro ně mnohem větší stres. A nakonec u těch dětí zase oku starších už většinou je možná ta skupinka 12 dětí. Proč to takhle líčím? Protože si jsem toho vědoma. Abychom dětem neublížili, tak jednak musíme opravdu dbát na kvalitu. A druhá, nesmí to být příliš velké zařízení. Ale když se tohle dodrží, když to není od 6 v uh, ráno do, do 6 večer, ale když má na, ta máma možnost pracovat na částečný úvazek, tak to opravdu může fungovat velmi dobře a uh, bez nějakých potíží. Taková zajímavost, jestli je těm dětem opravdu dobře, se měří mm, vlastně hladinou adrenalinu ve slinách, protože ten stres znamená vyplavování adrenalinu. Strašně snadno se to změří. Ukazuje se, uh, že potíž by byla, kdyby tam fakt byly od rána do večera. To byly ty šílené ja. komunistické celotýdení, jestli to bylo samozřejmě úplně mm, mm, špatně. Jasně, mm, děkuju. Kde ještě nám zbývá potenciál, který je největší, Jedna skupina jsou lidé staršího věku, jako na tom předůchodovém, kdy přesně ten věk, kdy už se rozhodují, jestli už odejí do důchodu nebo ne. Někteří čekají až na ten konečný, ten standardní důchodový věk, hodně jich odchází do předčasného a ta se, z ekonomických výzkumů víme, že tahle ta skupina reaguje jako nejvíc na podněty, protože už právě má tu možnost odejít do důchodu nebo ještě pracovat. A ten český důchodový systém, jako až příliš možná některé motivuje k tomu, aby raději sebrali nějaký předčasný důchod, jakmile se na mané a odešli, což znamená že prostě ta nevyrobená produkce, oni jako žijí na důchodu místo toho nějaké jako skutečné práce, kterou produkují svoji vlastní mzdu. A, jako Zatěžuje to celý ten důchodový systém, znamená to také pak nutnost vyšších odvodů, aby financovali tyto důchody. A druhá součástí toho je trošku slabá motivace v tom, jak se navyšují důchody s tím, když člověk ještě do toho důchodu neodejde a radši zůstává dál. A třetí je jako nějaká možnost flexibility, to je jasně, ve starším věku ne každý chce a může pracovat 8 hodin denně a k tomu ještě třeba dojíždět, ale možnost nějakého krát, menšího přivýdělku, ať už skrze podnikání nebo práci na částečných úvazek aby zároveň nebyla, neznamenala kompletní ztrátu důchodů. Hmm. důchodu. Tam, tam je nutné jako zapracovat v tom správném nastavení, aby tam ta flexibilita, hmm. asi to o té flexibilitě právě, aby jako lidé prostě a neodcházeli jako striktně okamžitě. Tam do... se doplňujícím, jak toto rozlousknout, protože firmy ti často řeknou, nebo úplně typicky, hmm. řeknou, ale my na to nejsme zařízený, my máme prostě nějaký vodu, buď tady jsou všichni nebo nikdo, a to, že ten je tady dva dny a půlku, to mě to prostě tady do toho nějakého procesu. Jak je je těžké, že? Jak vlastně jako ty, ty firmy přimět, neříkám přinotit, anebo jim, nebo jim dát nějaké incentivy. Jaké metody bych, bys třeba doporučil tady použít? Já ten musím, lidi, protože no. my jsme už jeden důležitý incentiv nebo pobítku schválili a to už vlastně na začátku téhle vlády, aby částečné úvazky mohly firmy Um, jak si podpořit tím, že tam budou mít levnější odvody na pojistném. Uhum. A je to skutečně pro zaměstnavatele, protože se počítá s tou fixní částkou, co musím za každou hlavu, co zaměstnávám na 0,2 nebo 0,8, dát na účetního. to no, se nevyplatí. Tahle no. sleva platí pro pečující a to až do 9 let věku dětí včetně, takže je to prostě komplet pro rodiče těch menších dětí, dokud jsou ještě častěji nemocné a nemůžou být sami doma. A potom uh, platí samozřejmě i pro pečující, když mají opravdu někoho závislého, kdo má příspěvek na péči, musí si snížit úvazek a častěji s ním někde být ale taky pro právě lidi v předůchodovém a důchodovém věku. Abychom už přestali být země toho všechno nebo nic, do 65 na 100% a potom na nulu. Ne, ať to může jít postupně, ať to třeba na ten 0,8 úvazek, čili 4 dny z 5, je finančně přijatelné, jak pro toho člověka, co už by rád zvolnil, tak ať ty fixní náklady pro firmu stát kompenzuje. Tohle je něco, co už funguje, desítky tisíc lidí už to využívají a já si jenom říkám, jestli se o tom možná vlastně docela málo ví. No to jo, to si myslím, že obecně obe se o tom neví a dokonce si myslím, že i firmy o tom až tak moc nevědí, o těchto možnostech. Já si, teď jsem odborník na řízení lidských zdrojů a moje zkušenosti s řízením lidských zdrojů jsou omezené na ten akademický sektor, kde jako akademický manažer mám vlastně prostě bohaté zkušenosti s, s kombinováním úvazků od, od malých dohod pro pro, na provedení práce až do jeden a půl a tak. Ale tak ne, nebudu sdílat, to jsme se na to zvykli už v tomto sektoru. To povím, no. Ale sektor Zdůrazním něco, co, co se lidé málo uvědomují, a to jsou vlastně dvě věci, o tom týkají se populačních posunů. A to je vlastně, jak se týká nějaké adaptace k právě těch zaměstnavatelů na zaměstnávání, řekněme, lidí ne už úplně nejmladších, to je řekněme těch 50 plus hmm. až po důchodový věk, kdy se změnily dvě věci. Jinak, okay, mě je 50, to nedávno jsem slavil. Jo, jsme už generace, která kompletně celý život strávila po revoluci. Jo. A v řadě lidí mám pocit, že přestává taková představa, že když je někomu 55, že to je jako nějaká jako ještě zatuchlá soudružka, která hmm. si nevšimla, že tady spadl režim a pracuje stejně. Ne, tak to není. Jako, lidé dneska už kolem 50, 55 a 60 už většinu kariéry kromě možná prvních pár let, Dobre, strávili už za to nového režimu, jsou zvyklí už na prostě úplně jiný styl a tempo. No a druhé jsou ty počty. A ty počty jsou takové, že zase teda vyberu jako ten náš ročník, který byl ten nejpočetnější v narozený ročník husákových dětí, kdy se narodilo necelých 200 tisíc dětí hmm. v Česku. Hmm. Po, re, po, re, hmm. po, po revoluci nastal prudký propad a ten dosednul je paměť nech šálí v roce 1997, kde jich bylo kolem 80-90 tisíc. Se rodila polovina dětí. Takže nyní vlastně přichází mnohem víc lidí, jako se dožívá toho věku, toho řekněme 55 až 65, kdy už jsou řekněme trošku ten uh, ta ohrožená, nebo už ta dříve hmm. špatně, trochu negativně nahlížená skupina na trhu práce. A zároveň firmy sice mohou pořád snít o tom, jak budou zaměstnávat ty mladé 30-leté šviháky, ale těch šviháků bude strašně Měc, málo. No. Už teď jich je málo. A a tím pádem jako ten trh si bude muset najít vlastně to přizpůsobení, protože tady bude obrovská nabídka práce hmm. lidí v tom vyšším věku a naopak bude velmi malá nabídka hmm. práce od, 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 no, od těch mladých lidí. Že vlastně od, říká, že teďka začne do toho důchodového věku odcházet okolo 200 tisíc, 180 což je. No, no, ještě opravdu, ne. je teďka ještě to ne, ale, to, ale, jen, ale už se to přichází. A což je teda obrovská darda, hmm. a přesně hmm. přesně jako kdyby tyto lidé měli úplně vypadnout z toho pracovního trhu, tak tak to asi přivede samozřejmě ty dvojí problémy, hmm. to znamená zátěž hmm. e, penzijní plus samozřejmě chybějící. Takže nejvyšší čas s tím něco dělat, protože víme, že tady ta příprava na ty změny vždycky vezme řadu let jak legislativně, tak si myslím, že je to vždycky i hodně změna toho mindsetu, toho myšlení prostě těch firm, aby řekli jasně. My víme, že to pro nás nemusí být úplně komfortní, ale prostě my, my budeme hledat cestu, jak si to jako namíchat z takových těch jako částečných, zkrácených a tak dál a tak dál úvazků. To je jedna věc a druhá věc je nezapomínat na lidi, co nám třeba nemusí připadat jako tak ideální zaměstnanci, ale je to prostě další potenciál, co leží ano. tak trošku ladem, nevyužitý, nenaplněný a já nechci o nás, lidech mluvit, jako bychom uh, taky neměli duši, ale současně mi potřebujeme smysl uh, a ten se pro většinu lidí uskutečňuje v práci. A teďka, když si vezmeme, že máme nějakou část lidí, a to se k ním určitě dostaneme, kteří prostě to mají velice těžké získat pracovní šanci. Mm. Uh, tak se můžeme bavit ještě o tomhle, protože vedle těch rodičů malých dětí, kde je opravdu ten propad, vlastně pak vidět celoživotně kariérně, když, když mají tu uh, rodičovskou pauzu delší, uh, tak uh, u těch lidí, uh, řekněme v tom předúchodovém věku, potom ta změna pojetí práce v tom věku seniorském, uh, tak ale pořád mi tady zbývá skupina desítek tisíc lidí, ale možná i stovek tisíc lidí v exekucích kteří dnes pracují do značné míry na černo. A nemusí se nám to líbit, samozřejmě dluhy se mají platit, ale to je prostě realita česká. Měli jsme, že o těch nějakých 860 tisíc lidí v exekucích, teď těch máme, povedlo se to snížit zhruba 624 tisíc. To je pořád obrovské číslo. 620 tisíc lidí, to znamená, uh, když si vezmeme, že minimálně třetina z nich je předlužená, není schopná ty své dluhy reálně splatit, tak to máme obrovské stovky tisíc lidí, které si volí, a to je prokázané jako strategii, při nejmenším část výdělku realizovat na černo. A my se tomu věnujeme, co se týče funkčnější. Um, legislativní úpravy toho takzvaného oddlužení, aby lidi mohli tři a půl roku velmi přísně splácet vše, co dovedou, ale potom, aby mohli začít znovu. Nicméně um, bude to stejně tak chtít i o světu, že už i díky té novele pro zaměstnavatele nebude člověk v exekucích tak problémový. Bude tam jednodušší komunikace, jednotná evidence, aby se zaměstnavatelem si nedopisovalo deset exekutorů, ale prostě ten ideálně jeden, nebo aby pokud bude ten člověk v insolvenci, to měl opravdu co nejjednodušší zaměstnavatel s ním, aby byla šance opravdu potenciál těchto lidí využít. A mně přijde dobré se o tom i bavit, že ačkoliv ty lidi nasykali nějaké dluhy, tak ty příběhy jsou velmi rozdílné. Nikdy to není všechno jenom úplně černobílé a spousta z nich má vlastně zajímavou kvalifikaci a určitě by se uplatnili. Já jestli ti můžu doplnit, jednak si myslím, že lidé, kteří jsou dlouhá léta v exekuci, což byla taková ta první vlna, oni vlastně ho nečekali, že do toho spadnou a napadlo jich tam strašně moc. Často za úplně jako nějaký bagatelní, vyeskalovaný prohřešky. Tak já myslím, že si teda vytrpěli poměrně dost. Jo. Ono hmm. jako život v exekuci není žádný med a je to, je to hrozné nejenom pro ně, ale pro jeho rodinu. Hmm. Se říká, dobře, je to 600 lidí v exekuci ale reálně se bavíme třeba o dvou, 2,5 a půl milionech lidí, kteří jsou tím nějak postiženi. Mm -hmm. A to, k čemu dochází, a ty jsi to přesně zmínila, a já to vím vlastně z mého pozice i zaměstnavatele, že oni končí s oblibou, ne oblibou, ale s v tom, čemu se často říká shit jobs, jo? to znamená vlastně mizerný práce. Kde ale je možnost, aby ten člověk byl placený bokem? Jo? Gastro je úplně jako nejtypičtější. Já, já mám nějaké zkušenosti s gastrocenou, tam se tak 60, 70, možná 80 lidí hlásí a jsou v exekuci. To už jako automaticky už, to už je ta první otázka, jste v exekuci. No, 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 no je, jo. Což, což samozřejmě znamená, že to, co chce, tak on chce samozřejmě minimálku, hmm. z čehož nemá ani nic, ani on, ani stát, ne, nebude mít důchody, protože má to všechny negativy. A nesplácí. A nesplácí nic, jo? prostě ten milion mu tam furtně někde vysí. Takže pořád je v takovém, jakože, mimo systémy, jako, mimo, řekl, mimo společnost téměř. No a pak jenom jako se ptá, kdo jako to dohodí na hotovo, že jo? což je zase špatně, jako po všech ohledech. To znamená, podnikatel nějakým způsobem, ne, jak si nepřiznává příjmy, šetří na daních, stejně tomu člověku dá. Jo? On to má na černo, to znamená, vlastně nemá pojištění jedno druhý si prostě mu tam nenaskakuje. Ten, ten důchod, ten ho doběhne samozřejmě, protože jestli, si, jestli se i z toho nějak dostane, tak bude mít vlastně jako mizerné důchod. Skončí prostě s exekucí a, a úplně takovým tím nejsměšnějším důchodem, který existuje. To znamená, to je vlastně všechno opět jako špatně. A já si a souhlasím s tím, že se dluhy, dluhy mají platit, ale e, dokonce i jako křesťané znali to milostivý léto a věděli, proč ho dávají. Protože ví, že do těch dluhů spadnou lidi z různých důvodů, prostě, který, který, za který někdy ani třeba jako nemůžou. A říkali, dobře, tak buďme milosrdní, tak vlastně to někdy odpustíme. A nebo prostě dejme nějaké podmínky, kterému člověku umožníme tady z téhle pasti vyklouznout. Já i když se na to dívám ekonomicky a ne um, lidsky jenom, uh, tak si myslím, že se nám to jako společnosti vyplatí. Super. Ostatně to jste počítali v nervu, ne? Těch 5 až 12 miliard, co to může uh, přinést české tak, ekonomice. to je jedno z rozhodně z těch bodů nervů, kde právě uh -huh. se doporučovalo, co. Což je obří částka, opravdu si no. A podle mě to pořád i po těch letech, co se tohle řeší, tak to chce nějakou změnu toho mindsetu. Jak že jsou dvě. Jedna je, že dost lidí je v iluzi, že řada lidí, co neplatí, si nabrala půjčky, jejíž cílem bylo, i ty, že ti samotní věřitele, co poskytovali, je poskytovali s dobrým úmyslem, že ti lidé ty půjčky splatí. Ne, obrovská část těch, těch nyní lidí v exekuci za půjčky, jejich účelem bylo právě doufat, že ty lidi se dostanou do problému a nesplatí, protože e, nakonec ten kombinace lidí věřitel plus exekutoři na různých příplatcích, úrocích, zprodlení, e, velmi nevýhodných smluvních podmínek a následně těch různých plateb exekutorů za jejich služby vlastně vydělala víc na tom, když ten člověk mm -hmm. se dostal do, do, do prodlev a nes splácení, než když tu půjčku čas platil. To byl jako absurdní systém. Ten už se jako nově, už řekněme, neopakuje na novo, ale bude trvat strašná léta, než se třeba řada těchto nelegálně poskytnutých půjček vlastně prosoudí, že lidé nakonec ty dluhy vlastně ani neměli. To už je judikováno, ani řada advokátů nyní vlastně vysekává tyto lidi z té pasti, do které spadly dokonce protiprávně. No a druhá část je, že je celkem normální občas, jako že, že někdy prostě máte smůlu. Spadnete na dno, ale se normální se odrazit od dna, vyplatit se z těch dluhů nebo neúplně a začít znova. Hmm. Úplně opačný případ je, to, je zase USA, které má jako vlastně nejvíc benevolentní systém hmm. vůči, vůči dlužníkům, kde jako extrémně snadné zbankrotovat. Jsou poměrně štědří na to, kolik peněz si můžete nechat, na to, že si můžete nechat aspoň vlastní dům, třeba nejde do exekuce, celýší stát od státu, ale velmi benevolentní. Ale je tam ten mindset, OK, zkusil nějaký biznis, ono se to nepovedlo, bankrotoval. Po rychlé době vyřešíme ty dluhy a může začít s čistým štítem. A ani tam není ani nějaké to morální jako stigma s tím spojené, no to už pak to finanční. Oto... Tam u podnikatelů se dokonce říká, že tak dvakrát nezbankrotoval, ne, ne, ne takže nemůžeš vlastně být dobrý uhum. podnikatel, protože musíš ty pasti jako vyzkoušet. zkoušet. je To je trošku, no, já si to s tím ale což je trošku jako už přehnaný a bizarný a myslím si, že to je trošku jako spíš součást toho amerického no. příběhu než realita, jo. No. Ale jenom ještě jsem chtěl dodat, my tady hodně ekonomizujeme, jo, no. že já to, já to vlastně nemám moc rád, protože si myslím, že vlastně tím cílem jsou spokojení lidé, že jako no. my to děláme proto, to, abychom měli spokojenou společnost a jdeme na to teda přes tu ekonomiku, ale vždycky jako mějme na paměti, že ten ultimátní cíl je vlastně, aby, aby se tady lidem žilo dobře. A musíme to honit přes tu ekonomiku, hmm. ale není to ta jediná věc, je to jenom jakoby nástroj k tomu, hmm. aby, se, aby se dařilo dobře. A zeptám se v této souvislosti ještě na jednu, jednu takovou tu skupinu, když už probíráme ty problémy, a to jsou vězni. Hmm? O těch se moc neví a nemluví. A ty počty nejsou zrovna malé. No, no. jasně, máme jich skoro nejvíce v Evropě, no. ale tomu se věnuje Kuba Michálek a ty Libore. No, že ono se o tom něco ví. A, a, ale ale tak, že <laughs> si no. taky neuvědomuje, jak jsme, je tohle z tom uh, trošku extrémní případ uh, celé Evropské unii. Uh, nyní je v Česku přibližně 180 vězňů na přepočtu na 100 tisíc obyvatel a těch Troši vyspělejších, 000, vyspělejších mě, západních zemí, typu Francie, Nizozemí, je to polovina, i méně. Hmm. Hmm. No. Nějakým způsobem tyto země zvládají zajistit velmi slušnou úroveň bezpečnosti při polovičních počtech věznů. No. A jaka, proč je to problém, že máme tak vysoký počet vězňů? Dva. Jednak je to drahé pro státní rozpočty, protože ti vězni už nyní stojí přibližně 100 000, pardon, 700 tisíc korun ročně na jednoho vězně, takže jeden den ve vězení za 2000. A když si představím, že bychom se dokázali přiblížit na tu úroveň těch nejvyspělejších zemí, které zredukovat tu vězeňskou populaci na polovinu. To je velmi ambiciozní cíl, ale jak myslím že když jsme chceme jít v té první lize, hmm. tak součástí první ligy je i jako výrazně nižší počet vězňů, tak ušetříme slušné jednotky miliard. Hmm. No a jak na to, aby se, aby lidé řekli dobře a pustili teda ty zlí kriminálníci a oni hmm. budou znovu, jo, to je jako, jako, obvyklá námitka, která Přištěvá. se samozřejmě hned objeví. A to je spíš o trhu, tento podcast je víc o trhu práce než o vlastní politice. A no, značím ale... dvě věci. Jednak je tam spousta lidí, kteří nejsou škodliví a to jsou hmm, hmm. Uh, to jsou zejména nějaká drobná drogová kriminalita, je prostě dost um, zavírání lidí na mnoho let za samopistování marihuany prakticky neškodné. Hmm. Prostě naprostá hmm. chyba. A už chyba 14% hmm. vězeňské populace je za drogové delikty a většina z nich jsou uh, nejsou spíš ty mírnější. A vlastně, vlastně nikomu neublížíš, že? Svým způsobem dal se. A druhá říct. je jako hmm. celková ta neefektivnost toho systému, který trestá hloupě, že vlastně on, častá zkušenost je, že i nějaký drobný zloděj něco ukradne, dostane podmínku, to vlastně ani nebolí, dostane další podmínku, ale pak ten trestní zákonník byl dosud nastaven, takže najednou to na něj padne a jakož to recidivista je po nějakém dalším deliktu poslán na velmi dlouhou dobu do vězení. Hmm. A přitom ty, často je to krádež v hodnotě několika set korun. Takže my mi minimální škodu No, trestáme, který, působí, ano, který by kradl ano. Jako každý měsíc něco, tak by způsobil škody za 50 tisíc ročně. Ano. tak najednou je trestáme a utrácíme 700 tisíc ročně za to, aby byli potrestáni, protože jenom chceme trestat, ale nemá to ekonomický smysl. A na tom trhu práce se to projevuje tím, že teda se tisíce lidí, kteří by mohli lépe pracovat a mít pak lepší pracovní kariéry po propuštění, a lepší sociální situaci svých rodin, po tom propuštění, tak jsou vlastně drženi v systému jako ve vězení. Nízkými výdělky a následné jako nezaměstnanosti po propuštění jo. a vysoké recidivy? Hmm. Blíží se nám čas ke hmm. konci. Já myslím, že jsme tady krásně probrali několik, ale velmi významných a velkých uh, situací, kde stát vlastně jako přichází o peníze nevyužitým potenciálem hmm. a, u, a ubližuje lidem. Já myslím, že kdybychom to nasčítali, tak půlku schodku rozpočtu už máme pokrytou. Co myslíte? Já myslím, že se tomu už blížíme. Ostatně to je cíl našeho ekonomického plánu. Popsali jsme si různé skupiny lidí, kterým dneska stát hází klacky pod nohy a přitom fakticky, i když jsou odrazováni od vstupu na trh práce, by pracovat chtěli a mohli. Jde jak o rodiče s malými dětmi, kteří by si chtěli přivydělat, chtěli by udržet kontakt s profesí, ale nemohou, když nejsou dostupná místa ve školkách nebo dětských skupinách, tak třeba o lidi v exekucích, kteří dnes velice často pracují zejména na černo. My to měníme, ale bude to stačit v době stárnutí populace, v době velké demografické změny? O tom příště. Hosty dnešního podcastu Republika v pohybu byly Jiří Hlavenka, investor a dlouholetý radní Homoravského kraje. Díky. Děkuji to taky. Alibor Dušek, ekonom, člen Nervu a analytik. Díky i tobě, Libore. A moje jméno je Olga Richtrová. Já jsem pirátská expertka na trh práce, sociální a rodinnou politiku a těším se zase příště. Dostaneme Česko do první ligy.